Ačkoliv admirál Canaris jako hlava výzvedné služby nikdy nemohl být považován za profesionála, měl v době, kdy byl jmenován náčelníkem Abwehru, vojenské výzvedné služby, za sebou zkušenosti z neobyčejných dobrodružství zámoří, které ho činili zcela způsobilým pro úkol, jenž ho očekával. Za první světové války mimo jiné velel i ponorce a neochvějně věřil, že právě ponorky jsou zbraně nezbytné k válečnému vítězství. Toho zbližovalo spíše s Dönitzem, než s náčelníkem německého válečného loďstva velkoadmirálem Röderem. Canarisův fotografický portrét odhaluje tvář úskočnou a ostražitou. Tvář muže schopného úkladu. Pro ty, kdo ho znali, ať už osobně nebo na základě pověsti, jež mu předcházela, byl starým lišákem, jemuž říkali bělovlasý stařešina. Ač to zní podivně, bezprostředně před jmenováním náčelníkem Abwehru to vypadalo, že je odsunut na slepou kolej, protože byl pověřen velením pozemním opevněním ve Swinemünde. To bylo na podzim roku 1934. Předtím byl velícím kapitánem na staré cvičné bitevní lodi Schlesien. Posádku ve Swinemünde tvořili námořníci obsluhující několik pobřežních baterií, kryjících ústí Odry do Baltského moře. Blízké město Swinemünde bylo oblíbeným přímořským letoviskem. Každý důstojník v Canarisově hodnosti, jmenovaný do takovéto funkce, měl před sebou jen perspektivu penze na základě snížené gáže. V Abwehru už tehdy sloužilo několik schopných důstojníků, kteří měli předpoklady, aby mohli být jmenováni náčelníkem této služby. Za první světové války sloužil poručík Canaris na palubě křižníku Dresden, jenž byl součástí sil císařského válečného loďstva, které porazili Brity u Coronelu v jižním Atlantiku. Avšak královské námořnictvo se rychle vzpamatovalo a německé síly dostihlo. Pouze Dresden unikl, jen aby uvízl v chilských teritoriálních vodách. Poručík Canaris byl vyslán k veliteli britského knižníku Glasgow, aby se s ním pokusil vyjednávat. Glasgow byl shodou okolností jedinou britskou válečnou lodí, která unikla z bitvy u Coronelu. Jednání ztroskotalo a Dresdenu nezbylo, než opustit bezpečný úkryt, aby ho poslala ke dnu vlastní posádka. Canaris se internovali v Chile, ale roku 1916 se mu podařilo uprchnout do Španělska. Poté se zapojil do špionážní činnosti. Plynně hovořil několika jazyky, včetně angličtiny. Ve Španělsku dostal za úkol organizovat zásobování německých ponorek a přepadových člunů ze španělského a portugalského území, ale brzy si ho všimly spojenecké výzvedné služby. Canaris jim unikl pod trochu neobvyklým krycím jménem Rosa z Rákosí. Byl však dostižen na palubě italské nákladní lodi a uvězněn. Na základě intervence vlivných španělských přátel ho propustili a měl být přes Marseille deportován do Španělska. Italové nikdy neodhalili jeho pravou totožnost. Canaris byl pevně přesvědčen, že ho Francouzi zadrží, jakmile loď vpluje do marsejského přístavu, a byl odhodlán se tomu vyhnout. Dokázal přesvědčit kapitána španělské lodi, aby do francouzského přístavu vůbec nezajížděl a plul přímo do Kartagény. Poručík Canaris toužil po velící funkci na moři, nejlépe na ponorce. Toho prvního sice dosáhl, ale ke své nelibosti byl pověřen výcvikem. Teprve na jaře roku 1918 se mu podařilo vyvázat se z této povinnosti a ujmout se velení ponorky vyslané do Středomoří nebezpečnou gibraltarskou úžinou. Nedosáhl však úspěchu, ve který doufal, neboť jediné bezpečné přístavy, kam bylo možno zajíždět pro proviant, se nalézaly v rukách dohodových spojenců. Canaris ze Středomoří úspěšně vymanévroval a vrátil se do Kýlu. Pro Německo nastala katastrofální doba. Konec celé epochy. Vzpoura podnícená bolševiky přestrojenými za námořníky vyvolala povstání loďstva v roce 1917 a poté, co světová válka skončila, čelila německá vojska a námořnictvo celé řadě ozbrojených klik, jež představovali hrozbu, že Německo bude uvrženo do krvavé revoluce. V Berlíně byl sesazen šéf policie a revolucionáři zřídili první Sověty. Plundrování, vraždy
a pouliční boje se staly každodenní záležitostí, přičemž ti, kdo zůstali věrni starému zřízení, se pokoušeli likvidovat Spartakovce a ostatní revolucionáře. V tomto zmateném a nebezpečném čase důstojníci jako Canaris přirozeně stáli na straně zákona a pořádku a usilovali se, čmohli, o porážku Rudých. V souvislosti s touto činností byl Canaris obviněn z pochybení při procesu s revolucionáři a odsouzen k domácímu vězení, než bude vyšetřen jeho případ. Bolševici zřídili další sovět v Mnichově, ale nakonec byli potlačeni jednotkami pravidelného vojska, když předtím ovšem stačili zastřelit rukojmí. Rovněž většina Rudých byla postavena ke zdi a popravena. Bývalý kaprál Hitler se tehdy nalézal v Mnichově a stal se svědkem valné části těchto zmatků. Vidíme tedy, že Canaris, kterého mezi tím povýšili, měl v roce 1934 dobré předpoklady k tomu, aby převzal vedení Abwehru, špionážní služby, jež byla ve srovnání se svým britským protějškem, pocházejícím z doby alžbětinské, ještě v plenkách. Z její kompetence byla za nového Hitlerova režimu vyloučena jakákoliv rozvědná činnost namířená proti státu a Wehrmachtu. Byla jí zakázána výzvědná činnost proti jakékoliv organizaci Národně socialistické strany a podobně ani Gestapo, ani Sicherheitsdienst neměli provádět výzvědnou činnost proti Wehrmachtu. Všechny tři tajné služby tato pravidla ignorovaly, přičemž u Abwehru později došlo k úniku informací. Himmler a Heydrich vždy měli v úmyslu nakonec Abwehr pohltit, ale úspěch se stále nedostavoval. Pokusy o uspíšení tohoto procesu infiltrací se ukázaly jako neschůdné. 47-letý Canaris působil dojmem moudrého staršího muže. Měl šediny, byl růžolící a byl považován za anglofila. Nebyl schopen zříci se šance stát se náčelníkem špionáže nacistického Německa, ačkoliv podle jednoho pramene už roku 1934 soudil, že Německo je na cestě ke zkáze. Doklady, které jsou k dispozici, svědčí o tom, že Canaris dělal vše, co bylo v jeho silách, na podporu Hitlerových útočných plánů. A málo, pokud vůbec, co proto, aby Hitlera poškodil. Je jisté, že jakmile se uvelebil na svém velitelství, začal se seznamovat mnohem více než dosud s nacistickými metodami a zejména poznávat muže sídlící přes ulici, pány Himmlera, Heydricha a Millera. Velení vojenského zpravodajství tak převzalo německé vojenské námořnictvo. Admirál a jeho poradci z námořnictva spolupracovali s armádními důstojníky ve svém úřadě celkem dobře. Armádní zpravodajství operovalo pouze ve vojenské sféře na kontinentě a neoperovalo mimo říši. Ve vztazích mezi Abwehrem a nacistickými tajnými službami brzy mělo dojít ke krizi, jelikož příslušníci Abwehru patřili ke staré škole profesionálních zpravodajských důstojníků, dívajících se na nacisty jako na gangstry, kteří se vyšvihli, a jako na amatéry nahony vzdálené starému pojetí špionu gentlemanu. Jelikož však byli vlasteneckými profesionály, mlčeli a sloužili dál. Nikdy nemohlo být ani řeči o tom, že by hromadně podali demisi, což by však Himmlerovi a Heydrichovi výborně vyhovovalo. Himmlerova a Heydrichova antipatie k armádě a žárlivost vůči ní se od samého začátku vztahovaly i na Abwehr. Od Heydricha pak po jeho propuštění z námořnictva bylo sotva možno očekávat nějakou smířlivost. Okolnost, která Canarise vynesla na nejvyšší místo, však vyvolal Hitlerův náčelník štábu národní obrany generál von Blomberg, který se novému režimu snadno dokázal přizpůsobit. Ačkoliv sám náležel spíše k tradiční armádní hierarchii, byl to on, kdo si postěžoval velkoadmirálu Rédrovi, že náčelník Abwehru kapitán Konrad Pacik v této funkci nevyhovuje. Pacik neuměl více svými partnery v nacistických bezpečnostních službách a proto byl pro stranu nepřijatelný. Ačkoliv Abwehr se stával z příslušníků armády, námořníci byli považováni za způsobilejší pro obsazování vyšších funkcí, snad pro jejich větší zkušenost s vnějším světem. Lidé jako Canaris měli během svých cest vždy lepší příležitost ke shromažďování informací. V tomto konkrétním případě Rédr po poradě se svými lidmi a po prostudování personálních záznamů usoudil, že novým náčelníkem Abwehru by se měl stát Canaris, tehdy ještě kapitán.
Byl považován za zkušeného a nápaditého muže se skvělým mozkem a nadáním pro personální práci. Říkalo se ovšem, že Redder byl původně na váškách, poněvadž nedokázal zcela odhadnout pravou povahu svého kandidáta, který se vždy vyznačoval jistou rezervovaností a tajnůstkářstvím. Avšak Redder si byl vědom, že je lepší zachovat dominantní postavení námořnictva a dostat do příslušné funkce někoho z vlastních lidí dříve, než Hitler obsadí někým ze svých nacistických kandidátů. V jistém slova smyslu se Canaris, který sám patřil ke staré škole, v tomto okamžiku ocitl v neznámých vodách, neboť vstupoval do světa, v němž bezohlednost a vraždy již začínaly být na denním pořádku. Bylo jeho povinností setkat se s Heydrichem, s oním mladým mužem, jehož poznal v roce 1925 jako kadeta na své lodi, který jako talentovaný houslista tak dobře zapadal do rodinných večírků u Canarisu. Když se nyní znovu setkali, pociťoval Canaris, jenž byl mnohem starší než Heydrich, Heydricha strach, který ho už nikdy neopustil. Nicméně Heydrich, nyní hlava nacistických tajných služeb, měl brzy znovu mít příležitost naslouchat hře paní Eriky Canarisové na violončelo a obě rodiny navenek obnovily přátelské vztahy. Své ženě Lině se Heydrich zmínil, jak velmi ho potěšilo, že náčelníkem Abwehru jmenovali Canarise. Nebyl totiž schopen víc kapitánem Patzigem. Na druhé straně se Canaris o mladším Heydrichovi soukromě vyjádřil, že je rozeným zločincem. Jejich trochu podivné přátelství však i přes takovéto výroky pokračovalo. Pokud šlo o Heydricha, ten byl nadále odhodlán přes veškerý šarm, který snad upřímně dával najevo, a přes všechno potěšení, jež mu společné rodinné večírky působily, svého staršího partnera a zejména službu, kterou reprezentoval, přetrumfnout. Spis Zechaheitsdienstu o Canarisovi neustále narůstal a obsahoval vše, počínaje Canarisovými námořnickými začátky, přes prudké slovní výpady, jimiž na něho bezprostředně po první světové válce útočili levicové živly, rudí a socialisté. S Himmlerem se Canaris do té doby nikdy nesetkal. Vše, co o něm věděl, v něm vzbuzovalo názor, že říšský vůdce SS představuje lidskou nulu, která se rychle vyšvihla. Heydrich byl něco úplně jiného. Staří šéfové Abwehru udržovali dobré vztahy jak s byrokraty na německém ministerstvu zahraničí, tak s generalitou říšské branné moci, s výjimkou několika mála generálů, kteří se přebarvili na hnědo. Profesionálové z Abwehru patřili k téže vojenské kastě jako důstojníci říšské branné moci. Už to je vzdalovalo nové nacistické hierarchii, včetně bombastického Ribbentropa, někdejšího obchodníka s vínem, jenž si za peníze pořídil šlechtický přídomek von a který obalamutil Hitlera tak, že mu uvěřil, že je expertem na cizí země a jejich národy, zejména na Británii. Mimochodem, všichni pracovníci Abwehru byli zproštěni povinnosti podrobit se nacistickému prověřování árijského původu. Přinejmenším některá z jeho S by bývala takovou prověrkou nikdy neprošla. Po svém prvním setkání s Heydrichem v této nové fázi jejich styků Canaris poznamenal, že jeho starý známý je rozený zločinec, nicméně zločinec s vysokou inteligencí. Bystrá bestie. Do svého deníku si jednou zapsal. Brutální fanatik, s nímž bude krajně obtížné upřímně a s důvěrou spolupracovat. Jeho strach z Heydricha byl dán nejen Heydrichovou neobyčejnou chytrostí a úskočností, ale už jeho samotnou tělesnou konstitucí. Bez ohledu na dost široké boky a fistulovitý hlas byl Heydrich mužem velké postavy a skvělé fyzické kondice. Vynikal nejen v jízdě na koni, šermu a dalších sportech, ale po vstupu do SS se naučil také létat a nakonec to jako pilot dotáhl tak daleko, že byl schopen řídit stíhací Messerschmitt 109. Tím se stal mezi nacisty naprosto jedinečnou postavou a jako potenciální protivník byl krajně nebezpečný. Po svém jmenování náčelníkem vojenské výzvedné služby se Canaris musel se svou rodinou přestěhovat ze Swinemünde do Berlína, kde počátkem února 1935 získal dům na Döllerstraße. Na to zjistil, že Heydrich bydlí ve stejné ulici, a v létě téhož roku si navykl, údajně z profesionálních důvodů,
zacházet při procházkách s rodinou do Heidrichovy rezidence na kroket, který tam hráli na zahradě. Neobvyklé přátelství mezi oběma rivaly na poli výzvědné služby tak dále pokračovalo. Oba dávali na odiv své vlastnosti mužů stvořených pro rodinný život, ale za touto fasádou kuli pikle, aby si jeden druhému dostali na kobylku, což zejména platilo o nenapravitelném dravci Heidrichovi. Heidrich dal svým nejbližším pomocníkům nejednou najevo, co si o svém někdejším veliteli skutečně myslí. Ve vztahu k tomu starému lišákovi to s opatrností nikdy nepřeženete. A opravdu. Jediný pohled na Kanarisovu fotografii vám potvrdí, že Heidrich se v tomto směru určitě nemýlil. O rok později, v srpnu roku 1936, Kanaris zakoupil menší dům na Diana Strasse ve Schlachtensee, předměstské obci na jihozápadě hlavního města, a tam se s rodinou přestěhoval. 6 měsíců na to se Heidrich s rodinou nastěhoval do ještě nedostaveného domu na Augusta Strasse, vzdáleného pěšky jen asi 2 minuty od příbytku Kanarisových. Dokonce ještě v norimberském vězení krmil po válce Walter Schellenberg spoluvězně povídačkami o tom, že Kanaris měl k dispozici důkazy o Heidrichově neárijském původu. Při setkání s Heidrichem v roce 1935 Kanaris zvolil nekonfrontační přístup, a jelikož účelem jejich schůzek bylo urovnat všechny možné problémy, které mezi oběma službami zřejmě vznikly v důsledku postoje Kanarisova předchůdce, zachoval se vůči Heidrichovi v několika případech zdánlivě benevolentně. Ve skutečnosti však Kanaris při jejich vzájemném úsilí o vytyčení demarkační čáry mezi Sicherheitsdienstem a Abwehrem v žádném důležitém bodě neustoupil. Výsledná dohoda, jež byla nazvána desaterem přikázání, umožnila Abwehru řídit veškerou vojenskou špionáž v cizině. Kanaris též získal právo provádět veškerou kontrašpionážní činnost v Německu, ovšem s tím, že zatýkání bylo vyhrazeno gestapu. Avšak tajné politické zpravodajství ze zahraničních zdrojů bylo prohlášeno za výsadu Sicherheitsdienstu. Právě tato sféra činnosti totiž představovala jeden ze zdrojů třenic mezi kapitánem Patzigem a nacistickou službou. Ve skutečnosti dosažená dohoda měla malou šanci, že bude respektována, neboť praxe ukázala, že žádná z obou stran se nemůže úplně vyhnout zásahům do sféry kompetence druhé strany. Navíc tu existovaly komplikace, které správně měly být eliminovány, jako například Göringova soukromá špionážní agentura zvaná Forschungsamt, neboli výzkumný úřad, vedle Ribbentropova informačního zpravodajského odboru ministerstva zahraničí. Pak tu byl vlastní zahraničně politický úřad nacistické strany a ovšem ještě Goebbelsovi špioni. Tak vypadala realita gigantické byrokracie, které dal Hitler vyrůst. Zrodila obrovitě předimenzovanou mnohonásobnou duplicitu činností, jež se po vypuknutí války ukázala být ve prospěch spojenců. Jak si většina lidí dnes uvědomuje, výzvědná činnost nikdy nekončí. Všechny větší a rovněž některé menší státy si vydržují špionážní služby, jejichž agenti bez ohledu na to, jsou-li akreditováni otevřeně nebo pod rouškou diplomatů, zprostředkovávají vládě své země ty či ony informace. Ať už byl stav někdejšího císařského Německa v hubených letech po porážce země a jim zhroucení v roce 1918 sebeubožejší, je jisté, že některé vedoucí postavy německé výzvědné služby udržovaly své kontakty a určitým způsobem pokračovaly v práci. To se rovná konstatování, že bez ohledu na hloubku katastrofy, jež postihla zemi, muži, kteří řídili špionážní sítě, nebyli z důvodů plynoucích ze samé podstaty těchto sítí schopni se od hry zcela odpoutat. A opravdu, jak dnes dobře víme, od okamžiku, kdy byla podepsána Versajská smlouva, začaly vojenské a politické elementy v Německu pracovat na tom, aby bylo možné její ustanovení obejít. To vyžadovalo intriky, konspiraci a atmosféru spiknutí, do níž agenti obou stran, německé i spojenecké, perfektně zapadly. Jak se ukázalo, Abwehr v určité formě přežil léta nejistoty, která předcházela chvíli, kdy se Hitler a nacisté chopili moci a začali budovat třetí říši.
Jakmile nový režim získal přístup ke státním financím, měl Abwehr zajištěny potřebné zdroje k vybudování mnohem větší organizace. Budova, jež hostila německou tajnou službu, byla zahraničním agentům dobře známa ještě dříve, než se Reinhard Heydrich uchytil v Berlíně. Budovy na zděném nábřeží zvaném Tirpitzufe při kanálu domobrany Landwehrkanal měly čísla 72 až 74. Bylo to poblíž velkolepého komplexu ministerstva obrany v Bendelstraße, který se táhl skoro až k příjemnému Tiergartenparku. Admirála Kanary se poté, co ho jmenovali náčelníkem Abwehru, bylo možné občas zahlédnout, jak spěchá do sídla svého úřadu postranním vchodem, obvykle v ošumělém plášti do deště a měkkém plstěném klobouku. Připomínala spíš sešlého soukromého detektiva než šéfa velké celostátní špionážní agentury. Canaris nebyl jedinou důležitou postavou, již si všimli cizí agenti, kterých tady zřejmě působilo mnoho a kteří zcela bezostyšně vyhlíželi vojenské prominenty, pohybující se v tomto prostoru. Bylo je zde skutečně možné spatřit těsně přilepené na vyšší důstojníky jdoucí po chodníku, aby se jim podařilo zaslechnout užitečné útržky jejich rozhovoru. V naději, že zachytí nějaké důvěrné podrobnosti, tito špioni dokonce sledovali skupinky německých štábních důstojníků, když mířili na autobusové zastávky. Všechny potenciálně nepřátelské státy udržovaly ve zdejším okolí svá předsunutá špionážní stanoviště. Poláci, Čechoslováci, Francouzi, Britové a informační služba vojenského námořnictva Spojených států amerických. Neboť Amerika, samozřejmě až na diplomaty, neměla žádnou samostatnou agenturu pro shromažďování zahraničních informací. Canaris tak dychtil ujmout se činnosti ve funkci náčelníka Abwehru, že na nový rok 1935 přispěchal do úřadu na Tirpitzufe už v 8 hodin ráno. Musel požádat adjutanta, aby šel vytáhnout jeho předchůdce kapitána Paciga z postele. Ten se dostavil o 2 hodiny později, aby, samozřejmě kromě gratulace, zahrnul Canarise projevy soustrasti a varováním před těmi druhými, kteří zahájili činnost naproti přes ulici na vrchním velitelství Himmlerova a Heydrichova Sicherheitsdienstu. Canaris byl sice v roce 1928 označován v německém tisku za skrytého iniciátora protivládních spiknutí, ale v následujících letech se mu dařilo vyhýbat se publicitě, jak se slušel na předního činitele špionáže v éře před otevřeností, jaká panuje dnes. Nicméně v jednom britském časopise padla o něm v roce 1939 zmínka jako o hlavě špionáže nacistického Německa. V době služby u vojenského námořnictva byl sice Canaris čas od času zmiňován jako první důstojník na cvičném křižníku Berlin. Ve skutečnosti však byl pobočníkem barona von Gagerna, velitele vojenské námořní základy na Baltu, která už v roce 1920 tvořila článek spiknutí německých militaristů, jehož cílem bylo znovu vyzbrojení Německa. Součást těchto snah představovaly styky s loděnicemi ve spřátelené cizině, ochotnými dodat Německu válečné lodě a podobně, přičemž Canaris fungoval jako styčný důstojník. Během 20. let působil ve 2 rolích, v té, která byla právě zmíněna, a rovněž jako spoluúčastník tajných piklů proti demokratické vládě. Canaris jevil tendenci podvracet každou vládu, u níž měl pocit, že se přiklání nalevo, což znamená, že byl ochoten podpořit pravicové skupiny všeho druhu. Jistou ironií osudu byl pouhých několik týdnů po Canarisově nástupu do funkce v roce 1935 žurnalista maďarského původu Ladislav Farrago kontaktován Canarisem jako potenciální poradce. Canarisův počáteční předpoklad, že by Farrago mohl být získán jako budoucí agent, se brzy rozplynul, když ho během společného oběda v rychlosti otestoval a po chvíli o něj ztratil zájem. To znamenalo pro Canarise určitě zklamání, neboť podobní potulní žurnalisté byli někdy užiteční. Pokud jde o Farragoa, ten připouští, že Canarise mylně odepsal jako poctivého tupce. Canaris se překonával, aby splnil naděje nacifikovaného armádního důstojnictva, že bude s nimi a s novými bezpečnostními agenturami spolupracovat harmoničtěji než jeho předchůdce.
Jako spojku s gestapem jmenoval jednoho příznivce nacistů a brzy začal napájet a hostit Heidricha v domě letců, sousedícím s budovou gestapa na Prinz Albert Strasse. Abwehr v době, kdy Canarise jmenovali jeho náčelníkem, byl pouhým odborem či oddělením ministerstva říšské obrany. Teprve po pádu polního maršála Blumberga a reorganizaci v roce 1938 nabyl Abwehr větších rozměrů a stal se skupinou odborů o vyšším stupni nezávislosti, přičemž všechny tři sekce, na něž se dělil, se zcela bezprostředně zabývaly shromažďováním zahraničních vojenských informací, sabotážemi, podrivnými operacemi a také kontrašpionáží. Svou vlastní svatyni, maličkou úřadovnu, si Canaris zařídil v budově na Tirpitzufe. Tu si podržel trvale. Byla skromně zařízena, s odřiným kobercem a registraturami, z nichž některé byly prázdné a do nichž občas zalézal k odpočinku Canarisův hrubosrstý jezevčík Pepi. Muž, kterému byly svěřeny miliony marek, si nepotrpěl na okázalost, takže veledůležité návštěvy se prostě museli spokojit s tím, co zde bylo k dispozici. Canaris zřejmě věnoval své práci veškerý čas, když právě nespal, a nesporně udržoval krok s dobou. Firmě Telefunken zadal úkol vyvinout a vyrobit speciální, snadno utajitelnou špionážní rádiovou stanici. Během prvních 8 měsíců roku 1935 vyslal do různých částí světa agenty, aby tam zahájili operace. Částky určené na výlohy agentů byly inkasovány v Londýně u banky Barclays. Je nicméně podivné, že Canaris při vší své nepochybné mazenosti a inteligenci a při svých zkušenostech připustil, aby jeho agenti byli vysláni do terénu ve spěchu, dříve než mohli být řádně proškoleni, což mu později v době operací proti Anglii přišlo draho. Jako příklad ukvapenosti a inkompetence Abwehru postačí uvést, že Francouzi dopadli nejméně 21 agentů během prvních 10 měsíců jejich nasazení. Když se v tomto prvním roce své činnosti Canaris setkal s Hitlerem, dokázal vyvolat diktátorů vzájem tím, že svou zprávu o úspěšných špionážních akcích ochutil několika barvitými historkami. Hitler to ocenil, protože ho už začala nudit neslaná, nemastná sdělení diplomatů. Jedním z konkrétních triumfů, o nichž Canaris spravil Hitlera, bylo proniknutí do rakouské tajné služby. Major Erwin von Lahousen tam byl identifikován jako člověk naprosto srozuměný s tím, že prodá svou vlast věci nacismu. Snad překvapí, že zpočátku se Canaris jen mírně zajímal o Anglii a Spojené státy americké jako o cílové země svých operací a dával přednost tomu, aby se soustředil na Francii, Polsko a Československo. To však naprosto vyhovovalo Hitlerovi, který už nějaký čas pracoval na dorozumění s Brity a roku 1935 dosáhl prostřednictvím Ribbentropa uzavření britsko-německé dohody o válečném loďstvu. Vůdce měl za to, že tato dohoda představuje velké vítězství, třeba že i později, když se mu to hodilo, prohlásil za neplatnou. Pokud jde o Ameriku, Hitler konstatoval, že 2/3 amerických inženýrů jsou německého původu. Tito inženýři a s nimi miliony dalších vystěhovalců z Německa byli nacisty považováni za velmi nadějné objekty propagandy z jejich vlasti. Canaris při nástupu do úřadu s překvapením konstatoval, že jeho podnik už disponoval na druhé straně Atlantiku prosperujícími filiálkami. Německá špionážní síť v Americe vzešla z přání vedoucích kruhů německého letectva z první světové války obnovit jejich zlomenou vzdušnou zbraň. Německá výzvědná služba vyslala do Ameriky bývalého mechanika vojenského letectva a nezaměstnaného konstruktora pod krycím jménem Wilhelm Schneider. Jeho úkolem bylo zasílat do vlasti zprávy a plány týkající se zajímavých pokroků v letectví. Z jakéhosi záhadného důvodu byla tato operace nazvána SEX. Schneider se ukázal jako jeden z největších německých vyzvědačů a laxní bezpečnostní opatření ve Spojených státech mu umožnila odesílat do Berlína množství materiálu. Své první velké chyby se Canaris dopustil v roce 1936. Vůdce uvedla vzořivost zpráva, že přes jeho upozorňování, aby v Anglii nebyl způsobován žádný rozruch, tam jistého doktora Goetze zatkli pro špionáž a má být v Londýně postaven před soud.
Britové měli původně v úmyslu vyřídit tuto záležitost diskrétně. Snad nejspíše udělením výstrahy špionovi a jeho vyhoštěním. Vyšly však najevo dvě skutečnosti, které způsobily změnu tohoto scénáře. Doktor Getz totiž cestoval po Anglii spolu se svou sekretářkou. Zatímco on pořizoval náčrtky a fotografie letišť a dalších objektů, tato žena flirtovala s jedním příslušníkem královského letectva, který nakonec informoval příslušného důstojníka pro styk s veřejností. Kromě toho Getzova domácí Broadstairsu zavolala policii, když našla podezřelé papíry a páně doktorovu aktovku, kterou tento neschopný špion nechal v době své nepřítomnosti povalovat. Objevené písemnosti byly identifikovány jako instrukce a šifry Abwehru. Tyto skutečnosti se spolu se vstupem hitlerových vojsk do demilitarizovaného Porýní postarali o to, aby v Londýně uspořádali špionážní proces. Goetze odsoudili ke 4 letům ztráty na svobodě a kanaristo měl vše zodpovědět vůdci. Hitler vyhlásil totální zákaz na operace Abwehru v Anglii, který pak platil do roku 1937. Je zajímavé, že kanarist rozhodl, aby účty za Goetzovu obhajobu v Anglii zaplatil Abwehr a přidělil jeho ženě finanční výpomoc vyplácenou měsíčně a plat jeho sekretářce. Kanaris jenže nechtěl uvěřit, že by Britové přistihli Goetze při činu, pak nasadil svého starého detektiva od námořnictva Richarda Preceho, aby v Abwehru odhalil nasazeného agenta, který podle něj akci vyzradil. Byl to právě Prece, jenž později figuroval při odhalení vysoce úspěšného polského vyzvědače. Goetze po dosazení trestu vrátil do Německa, aby byl kanarisem nasazen do ještě nešťastnější akce, tentokrát v Irsku. Seskočil tam padákem, ale vyzradili ho právě lidé, na jejich pomoc nejvíce spoléhal. Irská republikánská armáda ho navíc obrala o veškerou finanční výbavu. Ve vězení Goetze spáchal sebevraždu. Hitlerovo odhodlání předcházet si Brity do té míry, aby je přiměl k dorozumění a tak si uvolnil ruce ke svým plánům na východě, se promítalo také do horlivých pokusů různých nacistických organizací, které se uchylovaly k přátelskému přesvědčování, k propagandě i k subverzi. Žádná z těchto činností se nerovnala skutečné špionáži. Organizace a vysoce postavené osoby konaly v Londýně svou práci tím, že podporovali britsko-německé přátelství, antisemitismus a obavy z komunismu. Na těchto snahách se podílely v Londýně takové organizace jako Link nebo Anglo-německá společnost, přičemž jejich úsilí dosáhlo do jisté míry úspěchu, ponejvíce ve vyšších vrstvách společnosti a u některých pravicových politiků. Je zajímavé, že Hitler neučinil nic, anebo téměř nic pro navázání styků s mouzliho fašistickým hnutím. Získané kontakty a vliv v kruzích těch Britů, kteří přestoupili na německou víru, hlavně prostřednictvím různých společenských událostí a propagační literatury, byly pevné a mohly dále vzrůst, kdyby Hitler ve svých intrikách byl vynalézavější. Nebyl to však ani Abwehr, ani Sicherheitsdienst, kdo navázal některé z nejslibnějších kontaktů. Jak jsme ukázali, Kanaris se spálil a byl Hitlerem opětovně odrazen. Operace s Goetzem se uskutečnila pouze na naléhání vedení Luftwaffe, přičemž se Kanaris naivně domýval, že v případě neúspěchu to bude Luftwaffe, která se přihlásí k zodpovědnosti. Filozof nacistické strany Alfred Rosenberg objevil jakéhosi barona Billa de Ropa, pobaltského Němce z Lotyšska, který byl vychován v Německu a od roku 1910 žil v Anglii. Sloužil u Wiltshireského pluku a v polovině 30. let ho spolu s jeho anglickou manželkou představili Hitlerovi. Pan baron byl naverbován jako agent a setkal se s majorem královského letectva Fredem Winterbothamem, který se zdál být velmi potěšen touto známostí a dával najevo velké sympatie k Hitlerovi a k jeho třetí říši. Winterbotham byl prvořadou cílovou osobou, neboť pracoval na ministerstvu letectví. Baronovi nadšené zprávy do Berlína měly brzy za následek vyslání jednoho důstojníka Luftwaffe, jenž měl vytěžit z tohoto důstojníka královského letectva všechno, co věděl o strategických plánech ve vzduchu, ve výzbroji a podobně.
Major Winterbottom v skutku vystupoval přátelsky a byl hovorný, ale ve skutečnosti pracoval pro informační službu královského letectva a pro britskou vojenskou výzvědnou službu. Hrál s Němci dvojakou hru, kdy vyzvídal vše, co jen bylo možné o Luftwaffe, jejíhož agenta Obermillera tak fascinoval pokrok, kterého dosáhl po přijetí na vysoké úrovni na ministerstvu letectví, že doporučil Winterbottoma za nového leteckého ataše v Berlíně. Alfred Rosenberg v tomto případě totálně naletěl a uvěřil, že se mu podařilo proniknout do nejvyšších kruhů velitelství královského letectva, které nejen přistoupili za zády ministerstva zahraničí na technickou spolupráci s Luftwaffe, ale navíc navrhli oboustrannou výměnu důstojníků, delegací, jimž budou předváděny nejnovější pokroky v letectví. Rosenberg měl za to, že triumfuje tam, kde Abwehr a ostatní neuspěli. Výsledkem pak byla obrovitá blamáž Němců, kteří ukázali vojenským návštěvám z královského letectva velkou část Luftwaffe a s ní spjatých zařízení. Když jim došlo, jak se věci mají, padala na německé straně vzájemná obvinění z věrolomnosti a Hitler lamentoval, že jeho důstojníci prozradili tajemství německého výzkumu týkajícího se radaru. Major letectva Winterbottom byl svými představenými odstaven na vedlejší kolej a nikdy nenastoupil jako letecký ataše v Berlíně. Pokud jde o pana barona, ten se s Winterbottomem znal už z první světové války. Canaris po svém nástupu do funkce vdechl Abwehru život a ačkoliv Hitler zapověděl praktickou výzvednou činnost ve Velké Británii, admirál učinil v tomto směru krok tím, že na britské ostrovy vyslal výzkumníky. Tyto zvědové se měli vetřít do britské společnosti pod nevinně znějícími krycími nálepkami, aby tam vyčkali signálu k plnění svého skutečného poslání. Byli to spáči po sovětském způsobu. Tak se nějak stalo, že různé služebny Abwehru po celém Německu začaly vysílat do Anglie své kandidáty na špionáž, až se z toho vyvinul jakýsi volný ring. To vše jaksi mimo koordinaci z Canarisova hlavního štábu. Dopadlo to tak, jak nevyhnutelně muselo. Průšvihy přiměly šéfa vydat pokyn k zastavení těchto iniciativ a trvat na tom, aby veškeré operace schvaloval jeho úřad. Působili tu další cizinci, kteří byli ochotni napomáhat snahám o zničení Britů. Mezi nimiž za zmínku stojí především Irové a velští nacionalisté. Jakýsi Joseph Kelly vytrvale obtěžoval německého konzula v Liverpoolu Reinharda, diplomata ze staré školy, jenž podobně jako jeho protějšky na britské straně, nechtěl mít nic společného s tajnou špionážní činností. Nešťastný diplomat se nakonec nechal dotlačit k tomu, aby jméno dotěrného Ira postoupil příslušným místům, to jest Abwehru, který Kelly mu zaslal zpáteční lístek do Osnabriku. Kelly prodal Abwehru plánky důležité muniční továrny v Chorley, v hrabství Lancashire, za něž obdržel směšnou částku 30 liber šterlinků. Po svém návratu vyvolal Kelly podezření britských úřadů, což vedlo k jeho zatčení, soudu a odsouzení na 7 let vězení. Generální konzul Reinhard byl vypovězen. To se nelíbilo Němcům, kteří v odvetu vypověděli britského pracovníka pasové kontroly ve Vídni, v té době již okupované Němci po anšlusu Rakouska, kapitána Kendricka. To byla pro Británii smůla, jež značně přesáhla meze poctivé výměny něco za něco. Kapitán Kendrick totiž ze svého postu organizoval širokou špionážní síť pokrývající Rakousko, Polsko, Československo a Maďarsko. Ve stejném období, které následovalo po zrušení zákazu špionáže Abwehru v Británii v roce 1937, mizerný dostihový žurnalista jménem Donald Adam prodal Němcům různé vojenské informace, včetně podrobností týkajících se nového 4,5-palcového protiletadlového děla. Avšak Adams byl odhalen oddělením MI5, jež rovněž odchytilo 4 Rusy, pracující pro Němce ve vulvežské zbrojovce. Pro Kanady se to znamenalo citelné ztráty, ale Britové se mýlili, jestliže se domnívali, že mají situaci zcela pod kontrolou. Neboť k srpnu 1938 jen samotný Abwehr řídil v Británii nejméně 253 agentů.
Množství a kvalita získávaných informací byly v skutku tak vysoké, že Canaris mohl tvrdit, že jeho agenti zmapovali každé letiště královského letectva a pořídili fotografie a náčrtky každého významnějšího přístavního zařízení, doku, nádrže pohonných hmot, skladu a dalších vojenských či hospodářských cílů od Londýna po Hull. Jak bylo zvykem, všechny tyto údaje byly předávány příslušným orgánům Wehrmachtu a po vypuknutí války velká část z nich posloužila k vypracování značně podrobných a přesných map cílů pro nálety Luftwaffe. O tuto práci se zásadně zasloužil kapitán Joachim Burghardt, vedoucí oddělení ASTX v Hamburku, který s pomocí dalších schopných úředníků organizoval agenty a operace. Agenti byli organizováni v řetězích, kde se střídali články R. Reisen označovalo cestující agenty, například prázdninové návštěvníky. A S. Schweigen označovalo spáče. Někteří ze špionů zaměstnávaných Abwehrem si zasloužili bližší pozornost. Jeden z nich, jenž vystupoval pod jménem Charlie Diggins, se snažil působit rozvratně na britské námořníky, kteří zajížděli do německých přístavů, zvláště do Hamburku. Jiný agent, údajný podivín z Londýna, jen si říkal kapitán Fox Newman Hell, poslal Abwehru řadu zpráv, dokud nebyl dán k ledu, zřejmě v době Hitlerova zákazu působení uvnitř Británie. Když se ho později Němci snažili znovu aktivovat, už na jejich snahy nezareagoval. Jakýsi Ir jménem Brandy pracoval pro Němce v době první světové války. Ve druhé polovině 30. let měl přes 60 let a jako nadšený obdivovatel Hitlera byl ochoten Němcům dále sloužit. Když se však vrátil z říše, kde převzal instrukce, do Dublinu, sklátila ho smrt. Kapitán lodi Finkanau, jenž patřila námořní dopravní společnosti Neptune Line, působil jako kurýr, který přijímal špionážní zprávy, když jeho loď zajížděla do britských přístavů. Pak to byl inženýr jménem Fritz Block, jenž opustil své normální zaměstnání, aby si založil obchod s dámskými oděvy v Nizozemsku, přičemž nejvíce zákaznic měl v Anglii. Block měl za ženu Američanku, jejíž rodiče žili v Londýně. Když ho naverboval Abwehr, často zajížděl do Anglie a do konce roku 1938 předal svým pánům 130 zpráv plus 400 fotografií vojenských a hospodářských cílů všeho druhu, včetně letišť, leteckých továren, elektrických rozvoden a vodních čerpacích stanic, a dokonce i protipožárních zařízení. Fritz Block byl jedním z nejúspěšnějších špionů, jací se kdy nalézali v kanadisových službách v době, kterou je třeba považovat za zlatý věk německé špionáže v Británii. Block dokonce přemluvil jednoho svého známého anglického novináře, aby mu přenechal několik výtisků vládních upozornění D, obsahujících seznamy témat, o nichž bylo tisku zakázáno se zmiňovat. Byly to samozřejmě utajované skutečnosti, o které se mohl zajímat případný nepřítel. Block, jehož přirovnávali k postavě Waltera Mittyho, nebyl nikdy valně placen. Abwehr mu vyplácel asi 7 liber šterlinků týdně, jen o málo více než tehdy v Británii vydělávala většina příslušníků svobodných povolání. Jedním velmi úspěšným špionem Abwehru v Británii byl štíhlý mladík s brýlemi Friedrich Freddy Cowlen. Předtím si ho jako radioamatéra všimlo gestapo. Udělalo mu výstrahu, ale jinak ho nechalo na pokoji. V registrech Abwehru skončil náhodou, když jednomu známému ukázal snímky, které pořídil během zájezdu do Anglie o dovolené. Cowlen vykonal 3 velmi úspěšné cesty do Británie, kde pracoval ponejvíce na severozápadě. Vysedával také v hospodách, aby poslouchal, co si obyčejní Angličané myslí o různých problémech, zejména o politice a podobně. Před vypovězením války Cowlen unikl posledním parníkem do Irska. Jeho řídící důstojník Abwehru si ho cenil tak vysoko, že ho navrhl k vyznamenání železným křížem. To však bylo zamítnuto s tím, že toto vyznamenání se neuděluje civilistům. V posledních předválečných letech se v médiích i ve společnosti mnoho mluvilo o německých špionech. Bylo v době, kdy do Británie přicházelo z Německa mnoho lidí hledat si poctivé zaměstnání. Ponejvíce to byly služebné, které doufaly, že se jim podaří získat slušné místo v rodinách z britských středostavovských kruhů. Je přirozené, že některé z těchto žen figurovaly na výplatní listině Abwehru.
Jedna taková žena, která nastoupila u rodiny v Manchesteru jako kuchařka, se pokoušela získávat další podřízené agenty. Jedním z nich se stal už zmíněný Air Joseph Kelly. Dvě německé ženy středního věku nalezly zaměstnání jako hospodyně v rodinách námořních důstojníků v Londýně. A jiná dokonce pracovala v domácnosti prvního lorda admirality, tehdejšího ministra vojenského námořnictva. Když byl v roce 1937 zrušen Hitlerův zákaz, Canaris otevřel veškeré kanály a bral do svých služeb všechny lodní důstojníky, včetně kapitánů, kteří se mu naskytli, zejména u známých lodních dopravních společností. Hamburg, American Line, severoněmecký Lloyd a dalších. Tito lidé byli vybaveni fotoaparáty a dostali pokyn, že mají fotografovat britská a americká přístavní zařízení. Jiní, kapitáni parníků, byli pověřeni, aby při plavbě po Temži do Londýna fotografovali zařízení podél řeky. Když se tito lodní důstojníci vraceli do přístavu na kontinentu, včetně přístavu v Belgii a Nizozemsku, už je tam očekávali speciální důstojníci Abwehru, aby přijali jejich hlášení. Například v Rotterdamu to klidně mohli být holandští nacisté. Takto prováděné akce zahrnovaly také objekty protiponorkové obrany ve skotském zálivu Firth of Forth o fotografování britské hydroplánové základny Harwich. Přes všechny úspěchy se úsilí Abwehru zhroutilo, když vypukla válka, a počínaje létem 1940 přerostlo v katastrofu. Britské bezpečnostní služby získaly ke spolupráci 19 jeho adeptů špionáže a podřídili je výboru 20, aby šířili zpět do Abwehru převážně falešné informace. Abwehr byl takto klamán do samého konce, dokonce i po popravě svého náčelníka v roce 1945. Nicméně případ, který lze považovat za největší německý špionážní tah za celou druhou světovou válku, nebyl vůbec iniciován pravidelnými výzvědnými službami. Vše začalo jedním z mnoha výstřižků z novin, jež pořídil německý agent v New Yorku a zaslal do Berlína v říjnu roku 1939. Novinová zpráva se týkala kódovaných telefonických hovorů prezidenta Roosevelta se šéfy jeho diplomatických misí v cizině. Oddělení Abwehru pro komunikace zpráva zaujala natolik, že nasadilo své mozky, aby pracovali na možnosti odposlouchávání takových hovorů tím, že se napojí na kabel položený na dně napříč Atlantským oceánem. Rovněž Göringův Forschungsamt o věc projevil zájem, ale zmíněné agentury od problému couvly, protože ho považovali za neřešitelný. Nápad upadl v zapomenutí až do léta 1941, kdy ředitel německé říšské pošty pověřil svého hlavního inženýra pana Federleina úkolem, aby se podíval na indukční systém zvaný Cifonie. Inženýr rychle sestrojil dva ověřovací modely, z nichž jeden fungoval jako utajovač a během večera 7. září 1941 úspěšně provedl svůj první experiment. Stálo to však ještě několik měsíců dalšího úsilí, než Federlein dospěl k závěru, že problém vyřešil a do března 1942 zřídil u Eindhovenu v Nizozemsku stanici pro zachycování hovorů. Jeho systém fungoval, a tak od té doby nacistické nejvyšší vedení, včetně Himmlera, mělo přístup ke všem transatlantickým telefonním hovorům, nejen mezi prezidentem Rooseveltem a ministerským předsedou Churchillem, ale také k mnoha dalším hovorům mezi jejich poradci a dalšími asistenty. Ačkoliv žádný z vůdců spojeneckých mocností o tomto průlomu, který se Němcům podařil, nevěděl, byli si vždycky vědomi, že taková možnost existuje a snažili se hovořit obezřetně. Předpisy těchto hovorů byly zasílány utajeným dálnopisem B. Schreiber do Berlína. Celý tento proces trval asi 2 hodiny. Byl tedy daleko rychlejší než počáteční dešifrovací pokusy prostřednictvím britského systému Ultra, i když později tento systém často běžně umožňoval přečíst německé signály Enigma do několika minut. Avšak Abwehr žádný z těchto transatlantických hovorů nedostal k dispozici. Po likvidaci Reinharda Heydricha v Praze zasílal Himmler jejich kopie Walteru Schellenbergovi. Ačkoliv tento úspěch byl z technického hlediska velkolepý, vcelku po stránce strategických výhod jim nacisté mnoho nezískali.
Díky zvyku spojeneckých účastníků těchto hovorů používat kamufláže nebyli takoví příjemci jako von Ribbentrop velmi často schopni z informace vytěžit téměř nic. Nejdůležitější skutečnost, kterou se Hitlerovi podařilo zjistit a jež byla skutečně cenná, představovala nastávající věrolomnost Italů a jejich dezerce z řad mocností osy, což Hitlerovi umožnilo podniknout protiopatření. Jiným, méně závažným případem byl záznam rozhovoru mezi Rooseveltem a Churchillem, když projednávali soustředění amerických bojových sil v Británii v květnu roku 1944. K žádnému fyzickému napojení na transatlantický podmořský kabel ovšem nedošlo. Průnik k informacím byl umožněn elektronicky. Někteří Němci dávali přednost přímější metodě, při níž německé ponorky vysazovali inženýry na mořském dně, aby se tam na kabel přímo napojili. Jak už bylo řečeno, přes veškeré úspěchy, jichž Abwehr dosahoval na evropském kontinentu, zisky z Británie naopak po začátku války zašly na úbytě. Zichajzný za Heydricha snahy o vybudování rozsáhlé špionážní sítě v Británii nepodporoval. Tato okolnost se možná stala příčinou, že se jedna tlustá kniha, mající přes 650 stran, o špionáži v daném období o Heydrichově práci v tomto směru prostřednictvím Sicherheitsdienstu vůbec nezmiňuje. Popravdě řečeno, v rejstříku tam chybí i samotné jméno Heydrich, což je samo o sobě chybou, poněvadž v textu se toto jméno sice jen jednou, ale přece jen vyskytuje. My se k Heydrichovým nevelkým, leč úspěšným pokusům na tomto poli výzvedné činnosti v Británii vrátíme později. Většina toho, co bylo o Heydrichovi napsáno, se zaměřuje na jeho dědictví hrůzy, nikoli na špionáž. Soustřeďuje se na příšerný zločin v Lidicích, spáchaný po jeho smrti, a na realizaci konečného řešení židovské otázky. Není jistě příliš přesné, když se první z obou činů spojuje přímo s Heydrichem. Ačkoliv šlo bezesporu o strašlivý zločin, mnohem více nevinných lidí bylo usmrceno v důsledku systému pomsty na rukojmích ještě před událostmi v Lidicích i po nich. Jak Canaris, tak Heydrich poskytují velmi zajímavý materiál pro analýzu povah, přátelé a později soupeři na život a na smrt. Snad starý lišák versus bezohledný mladý kariérista. Je sporné, jak dalece je přípustné diskutovat z pozice nacista versus nenacista. V tom smyslu, že oba šli dobrovolně s Hitlerem, byli oba nacisty spokojenými, jež prostřednictvím režimu mohou budovat svou kariéru. Heydricha démonizovali jako mladého muže ďábelské, spupné a bezohledné povahy. To o něm napsal William Schiller, když popisoval léta svého působení v úloze amerického dopisovatele v Německu. Jiní o Heydrichovi mluvili jako o Hitlerově nejodpornějším pochopovi a tvrdili, že každý proradný zločinný trik, který vycházel od Himmlera, ve skutečnosti splodil Heydrich. To sice může být pravda, ale je otázkou, kam až ve skutečnosti sahaly Heydrichovi ambice a jaké moci fakticky dosáhl. Po stránce viny oba protagonisty ovšem nelze srovnávat. Heydrich byl mimo jakékoliv pochybnosti zodpovědný za smrt velmi mnoha lidí. Avšak chabé, nepodložené argumenty o Canarisových sympatiích vůči spojencům, ba dokonce domněnky, že snad Canaris pracoval pro Brity, jaké byly publikovány v různých tiskovinách, nám připadají absurdní. Většinu britských vyzvědačů, kteří padli do té nad admirálovi kontrašpionáže, popravili, pokud nepřistoupili na to, že zradí. Když Hitler dal pokyn k realizaci svých válečných plánů, byl to admirálův Abwehr, nikoli Sicherheitsdienst nebo Gestapo, kdo, jak lze říci bez nebezpečí, že si budeme protiřečit, podlým způsobem zosnoval první incident proti Polsku. To byl jeden ze série incidentů, na nich se podílel Abwehr a speciální síly vedle nacistických skupin, jejichž účelem bylo vrhnout odpovědnost za válku na druhou stranu. Jinými slovy, byl to Abwehr admirála Canarise, jenž byl zřejmě perfektně srozuměn s tím, že poskytne část prostředků nutných pro realizaci špinavých triků. Když Hitler koncem srpna 1939 musel svůj plán odložit, bylo příliš pozdě na to, aby jeden z týmu Abwehru, který už byl nasazen do akce, odvolali. Může připadat jako neplodné spekulovat o tom, jak by se vyvíjela kariéra Reinharda Heydricha,
kdyby se nebyl zbytečně zapletl s další blondýnou, jež se mu tentokrát nevyplatila, a nebyl propuštěn z německého vojenského námořnictva. Zdálo se, že si zakládal na své kariéře námořního důstojníka, třeba že jeho neklidný dynamismus by ho byl jistě pobízel k něčemu, co přesahovalo postavení pouhého radiokomunikačního a spojovacího důstojníka. Měl tak různorodé nadání, že kdyby dokázal stát stranou nenávisti splozené nacismem, mohl to docela dobře dotáhnout velmi daleko.